Barbora Hlaváčková a Tereza Tobiášová. Dobrý den. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Já prosím. Jo, ty vlastně nic jiného nepiješ? Ne, ne, ne. Ještě by byla dobrá, kdyby byla teplá, ale to nemáš, tak to nevím. Barbora Hlaváčková, Tereza Tobiášová, které možná znáte z úžasného pořadu Kilák, což je taková... No talk show je blbost to nazvat, protože tam sípete. Tak dík. No ne, to je úžasný pořad, kde si pozvou hosta, který běží kilometr, ve skutečnosti mnohem díl se to natáčí, jo. Vůbec to není Kilák. To vám nakecají dopředu. A talk show má být o tom, že někdo tam hezky mluví, ale nevím, jak jiní vaši hosté, ale já jsem tak asi po 300 metrech přestával mluvit, takže nevím, o čem, jako, jak talk show, pak už mluvíte jenom vy. Protože ty jsi si vybral jako těžkou disciplínu, že jo? Běž, to je fakt, no. Ne, ty jsi, zaprvé jsi mi volal asi týden předtím, kde se kupují legíny, tepláky a tak dále, pak si... Tak no, potravinách to u nás Žabce neměli, no tak jako... Furt čibo, kupte si tepláky, ne, to neměli. Bylo horší, než když je ženská na ples, tohleto, jo. To bylo, těch telefonů bylo víc. A tak byly to výmluvy, my jsme to věděli celou dobu, ale... A pak přišel v džínách a táhl kufr. Starý kufr, velký kufr, těžký kufr, ten obsah vlastně nevíme. Ne, nevíme do teď. No nějak, já jsem si vzpomněl na Járu Cimrmana, že jo, který říkal, že když vás bude prohánět kráva nebo něco, tak se nevstačíte převlíct jako do sportovního. To tam přesně řekl. No, takže, vlastně... takže prostě utíkáte s tím, co máte v ruce, s kufrem v kabátu. No. Před krávama. Dvě, ale... Máme štěstí na ty gentlemany. Jo, já jsem... Hned nabídne, co prostě... Ne, ale jak vás to napadlo? Je to přijde, ten formát je úžasný? No, my asi musíme říct tu historku celou. No, řekněte je, celou. Je to tak, že my obě dvě jsme prošli nějakýma médiema, v některých pořád ještě jsme, ale prošli jsme i těmi, ve kterých jsme být už nechtěli. A já jsem se tak jako posteskla, že bych vlastně chtěla nějakou... jako nějaký svůj pořad, který by byl jako, řekněme... free od všech těch médií a abych tam jako mohla dělat, co chci. A tak jsme to jako začali nějak jako probírat a Bára... Já jsem tak poslouchala, jako teďko poslouchám a seděla jsem doma na takový podobný sedačce. Tak a skákala do řeči, jako skáče. Jako skáču. A přitom vlastně začala najednou mluvit o něčem, o čem vlastně jsme do té doby vůbec nemluvili. No, prostě jsem řekla, hele, jenom jsem ti chtěla říct to běhání, já běhám a ono to frčí na těch sítích strašně moc. A chvíli bylo ticho a vlastně já jsem říkala, tyjo, a teďko přijde zase pojeb, že prostě jsem se nenaučila ještě neskákat do té řeči. A nepřišel. Nepřišel. Ba naopak, byl to geniální nápad, že jsme vlastně propojili tu talk show, ten pořad s tím během, že jsme vlastně určili ten rámec a tím jsme se dostali ke Kiláku. A pak už to trvalo jenom pár měsíců, než jsme to jako zhmotnili. No a takže jako mu zavoláte, oblečte si legíny, seženete tamhle na újezdě a pojďte běhat. No my ani jako nenutíme ty lidi, my vlastně jim říkáme, že můžou i jít, protože to má ten podtext, aby vlastně toho zdravého životního stylu. A to je i chůze, jo, lepší to chodit. To si jenom nedovolí, ne? Ježiš, a takových už bylo. Tak jestli se nezvete pana prezidenta, tak to každý zkusí se překonat. Toho jsme zvali několikrát. Zvali jste? Zvali jsme. Ale ten tam ani chůze neprošla. Ne, tam neprošlo vůbec nic, dokonce ani odpověď neprošla. Dokonce ani Ovčáček neprošel. Nějaký embargo a dokonce i s panem Ovčáčkem jsme o tom mluvili několikrát a ten slíbil, že přijde. Dokonce slíbil, že určí svoji vlastní trasu a že půjde, protože je vášnivý chodec. Ale když na to došlo, tak... Potom už zase neprošla žádná odpověď. A nepustili z Hradu možná. Já si myslím, že mají jako strašně dobrý firewall, takže tam. Ale prostě my bychom to... klidně i v Hradu. To... Po Hradě byste chodili, po nádvoří. Po nádvoří. Po nádvoří, po Hradbách. Jako kdekoliv. Je to jedno, ale neprošlo. Neprošlo to. No ale většinou se lidi chodí, ne? Teda myslím, jako k vám do pořadu chodí běhat. No, většinou, jo. Většinou běhají, ale měli jsme i takový, který třeba jezdili po eskalátorech. No. Počkej, to jste mi nenabídli takovouhle možnost. Já debil. To my nenabízíme, to bylo vlastně... No, pardon, kdo vymyslel, že bude sportovat po eskalátorech? Takhle, ono to bylo jinak. Tenhle ten host nám řekl, že nebude sportovat tak. A že chce, aby jsme ho vezli na kancelářském křesle. Ale bohužel ten den bylo špatný počasí, takže jsme to nemohli realizovat venku. A tak jsme hledali nouzovou variantu, která bude vevnitř. A napadly nás tím pádem eskalátory, a tak jsme zavolali do dopravního podniku a jezdili jsme opravdu na Vltavský, ne, na Holešovicích, na Holešovice, jsme tam nahoru a dolů. Tam bohužel ty schody kilometr. Nejsou moc... Ano, kilometr. Tam jsme, jako nevychytali jsme to v tom smyslu, že ty schody tam nejsou moc dlouhý, jo. Že kdyby jsme byli na Míráku třeba, no. Tak by to bylo lepší. Tak půl se musí zastavit, že ten kilometr už máte. Ale to byl kdo? To byl Dominik Ferry. No jo.
není zvyklé, co tady žijou parkuje za rohem. Ale ten byl fajn, tak jsme si to jako projeli na eskalátorech, pak jsme měli třeba Jeptišku, jsme měli sestru Angeliku, která vlastně s náma jela na koloběžkách. Ona v tom jeptišském hábitu a na té koloběžce, to bylo super. To bylo jako taky výborné. A to jsme se skamarádili dokonce, jsme pak byli v klášteře na návštěvě. Jo. A pak jsme měli třeba v letadle jeden kilák, to jsme točili se skupinou Pink Angels, protože jsem s nima letěla do Londýna, tak cestou zpátky jsme to natočili. A to opravdu nebyl kilák, to bylo víc. Jako. No jasně, Praha, Londýn, to chápu. A tam jste dělali co? Nic. No teď jsme byli v pohybu, jsme byli v letadle. Jo, takhle se to ráky uší. No. Mm-hmm. A pak jednou jsem já taky takhle seděla na té mojí sedačce doma v těch teplákách. A jenom tak mě napadlo, jsem říkala, tyjo, dlouho jsem nic neslyšela o Jiřím Paroubkovi. Je to 2 roky. Teďko, to je před všema kauzama, který proběhly. To bylo ještě s Petrou. Ano. To bylo ještě jo, sexy byl, mozak. Ano. Tak jsem na něj sehnala číslo, nikdy jsem s ním nebyla v kontaktu, vůbec jsem ho neznala. Volala jsem mu a trošku jsem jako se toho obávala, jsem nevěděla, co čekat. A vlastně voláš a říkala jsem, ten to ani nezvedne, cizí číslo. A ozvalo se, Paroubek, prosím. Tak jsem mu představila, o co jde. Chvíli bylo ticho, tak jsem říkala, tak dobře, tak mě pošle třeba slušně někam. A říkám, ano, to je dobrý nápad. Dělám speciální chůzi Qigong, tu vám ukážu. Jak to bylo? Já to nechci opakovat, abych se mohl přeříct. Jak to bylo? Qigong. No, to je takový čínský cvičení. A s ním jsme ten kilák ani nedošli, protože to bylo tak strašně pomalý. Protože ta chůze je strašně rozvláčná a ty furt takhle musíš dělat rukama. Jako takový tajčí za chůze, jo? Ano. Můžu vstát tady na chvíli. Jo, můžeš, předvěď nám to. Já jsem se to nenaučila perfektně, on to mluví skvěle, takže si to puste, když tak kilák. Ale spočívalo to v tom, že on vlastně takhle měl takový svetr, viď? No, on měl svetr ze zahrady, který byl plný trávy, protože tak v tom něco uklízel. Tak tam teďko byly třísky v tom zabodaný a všechno. A tvářil se strašně vážně a takhle jako to bylo nějak. A takhle jdeš. To fakt, kilák se nedal jako vůbec, no. A pak ještě cvičil. Pak nám ještě ukazoval, jak si rozhejbává vlastně každý ráno tváře. To vypadá jak zhruba? To znám, to když se na něj dívám a mám vypnutý zvuk. A ještě takhle dělal. A pak dal. A říká, a takhle kloktáte a třeba 32krát. To byl jako velmi zajímavý host, no. Já tu Petru začínám chápat. Qigong, když si dá po ránu. On právě říkal, že cvikuje strašně moc, my jsme to ani nestihli všechno, bohužel. Nás to pak začalo bavit, my jsme cvičili podle něj. No a to jsme tam ale strávili asi hodinu tím natáčením, stejně tak. Ale pak jsme se toho chytli, těch politiků, a zabrousili jsme teda ještě do jednoho politika, o kterém jsme v té době taky dlouho neslyšeli, a to byl David Rath. No. A to byl asi nejkontroverznější host, kterýho jsme tam měli, protože se potom na nás jako snesla velká vlna kritiky, že takovému člověku dáváme vůbec prostor v médiích. Ale jakože zloděj a tak. My jsme vlastně ho brali jako doktora, ano, který vykonává... To jsme ještě měli jinýho premiéra, ale v tou dobou. Jo, takže vlastně... A jak to s tím souvisí? No, že se do nás lidi pustili, že bereme zloděje. A teď toho premiéra jsme ani neměli. No právě. Dobře. No a tam jsme si jako na něj, protože jsme chtěli to nějak ozvláštnit, tak jsme si na něj taky něco nachystali. My jsme původně chtěli vzít krabici a něčím ji naplnit. Ale to je krabicový víno, krabičák klasický. Přesně tak, ale pak jsme zjistili, že to před náma udělal už Kazma. Takže jsme si řekli, že ne, že vymyslíme něco jiného. A protože on strašně rád vždycky mluvil o té vazbě a o tom, jak tam jako bylo strašně moc příkoří a že ho to tam nebavilo, tak jsme si řekli, že to jako mu to trošku připomeneme. On byl strašně v té sněmovně dlouho, že jo? No a chtěli jsme mu to připomenout. A tak jsme našemu kameramanovi, který běží vždycky před náma, tak jsme mu dali do kapsy mýdlo. A domluvili jsme se jako na určitý povel, určitý takzvaný šlágvort. Je dobře, že tady diváci to pochopili. No, že vlastně v ten moment... Možná některý z nich seděli, tak co ty víš? V ten moment, kdy řekneme třeba vazba, takže vlastně jemu jako vypadne to mýdlo z té kapsy. Zastavíme se a poprosíme Davida Ratha, jestli by se pro něj mohl vohnout. A on se pro něj teda jako opravdu strašně rád vohnul. No jasně, byl zvyklý. Hele, mýdlo! No, mě už se tak chybělo. S úsměvem. A vůbec ho to nepřekvapilo. Tereska to má z jiného pohledu. Jí to přišlo úplně v pohodě, ten formě přišel dost drsnej. No, ale přemýšlím, v pohodě. Jak může uvažovat člověk, který před nímž běží kameraman, kterému vypadne při běhu z kapsy mýdlo?
Ne, pardon, můžeme to zkusit, jsou tři kameramani. Kolik máte mídel po kapsách? Tak víš co, když ti přijde host, který má kufr v ruce, tak už se potom nedivíš. No tak to jasně. Jsem rád, že jste nechtěli vědět, co v tom kufru bylo. No a takže ale dodělal to všecko, mídlo sebral a běžel dál. Ne, by opravdu všechno proběhlo. Já si myslím, že on to pochopil, až když to viděl potom ten kilák. Dokonce. Jo, takže mu to došlo až potom. Hmm. Až když mu někdo řekl. Protože až když já jsem mu psala, že kilák je venku a že děkujeme za pozvání, tak odpověděl jako velice, velice jako chladně. No ale vím, že to taky není jednoduchý dělat ten váš pořad, že vás jednou unesli během toho natáčení. Jo, to je tak vtipný, jo. No, mladý Babiš neříkal, že to je taková sranda. Tak my jsme to naštěstí neměli s tak dlouhým výletem. Jo. My jsme jenom objeli jako jednu část Prahy a potom jsme se vrátili zpátky. My jsme si vzali do kiláku Vojtu Kotka a jeho kapelu Dis. A protože Vojta je prostě jako starý šprýmař, tak si na nás nachystali to, že oni dokonce zavolali našemu kameramanovi den předem. Zjistili si na něj číslo i na našeho střihače a domluvili se s nima za našima zády, kde se přesně poběží, kde na nás budou čekat. A tam nás jako unesli. Oni to den předem dokonce i zkoušeli. Oni měli generálku normálně v rýgráčích na ten kilák. Tak Vojta je režisér skvělý. No, zrežíroval to skvěle. My jsme jako vlastně, já jsem si ověřila to, že kdyby mě, to je blbý to říkat tady. Můžeš. Kdyby mě někdy někdo unes, tak já asi jako nezvládnu protestovat. Takže kdyby si to chtěl někdo naskoušet na někom, tak jsi ideální figurína. No, já nevím, to jsem fakt teď plácla, to šmarja. Jo, já teda nevím, já jsem nad tím takhle nepřemýšlela. Já jsem tak jako instinktivně zakřičela. A... Já jsem asi ani nekřičela. Já jsem jako vůbec... Já myslím, že se smála. Možná Bára nepochopila, že jde o únos. Jsi říkala, no hele, chlapi. No to právě, že si myslím, že to tak mohlo že jo. Být. No. My jsme je neviděli, my jsme normálně dělali rozhovor a najednou ti přistane prostě při tom natáčení, kde máš dva chlapy jako hosta a jednoho chlapa jako kameramana, tak se cítíš jako žena relativně bezpečně. A najednou ti přistane něco černýho. No ale hlavně tam šli dva policisti kousek od nás a ty vůbec nezareagovali, těm to bylo úplně jedno. A oni to mají možná jako už povel, že prostě když vidíte, že někoho unášejí, tak jasně, ne. Oči pryč, ruce pryč, dělat, že se nic neděje. Takže nám vlastně... s tím. Nám vlastně ze zadu přistali najednou něco černého přes obličej. Jsem říkala, prďo, co to je? Tma, víš, najednou padla. Zrušující. Protože někdo najednou nás někdo jako čapl. A to nevíš, co se děje v tu chvíli. Nebo já jsem nevěděla, nevím, jestli ty jsi věděla. Já jsem křičela právě, já jako jsem se bránila trošku, no. Bára na to, pšt, nekaž to. No, já mám jako delší vedení, jo. Jo. Občas ty věci musí oběhnout Prahu, pak přijdou. Takže já myslím, že obíhalo to Prahu. Teprve, než jsem si uvědomila, co se děje a pak vlastně jsem si říkala, že kdyby to bylo jako opravdu, takže mě ty tři chlapy snad nějak jako ochrání, takže pak jsem si říkala, že to asi byla sranda, no. No dobře, a nějak ještě jinou historku veselou, kromě únosu? Když jsme to začali natáčet, tak jsme celou dobu přemýšleli, kdy se někomu z nás něco stane. A stalo se to asi při pátém natáčení, kdy jsme měli Petra Lexu z kapely Svoza. Náš kameraman tehdy, to byl Karel Dlabač, běžel opravdu, to bylo jako v Troji, široká cesta, tam je cyklostezka, nic okolo a najednou jsme jako spozorovali, že Karel tak jako vběhl vlastně na kraj té cesty. Nespevněná krajnice, klasika. A jenom jsme ho viděli, jak letí na Supermana. Takhle měl jenom v ruce tu naší kameru a válí sudy. Zrakvil se. Strašně to chrastilo. Úplně odřel všechny krabičky, které na sobě měl, všechny ty porty, které snímají zvuk, ale to goučko, který měl takhle furt držel nad sebou jak vlajku, a té kameře se vůbec nic nestalo. A on byl teda jako úplně dodělaný, pak s náma přestal točit. A kameramanu se ženeš, ale hlavně to goupročka by přežilo, to je jasný. No, a pak jsme potkali hada třeba taky při natáčení, to se nám stalo v Ďáblickém háji. Stalo tady v Ďáblicích vedle sídliště, vedle paneláků. A... běžíte, koukáte pod nohy, jestli tam nejsou kořeny nějaký a najednou jsem měla pod nohou, tyjo. Ty jsi nežedla, že utekla mamba? To máš hned v Praze? To byl slepíš, to bylo loni, to byl předvoj takovej. No. No. Nebude... Slepíš není had. Jak nás učili. No ale jak vás to hlavně napadlo, to běhání? Já vím, že jako běhání je trendy, já tady mám každou chvilku nějakou běžkyni šlenou. No, tak. Jen tak jako, že to je trendy, tak budete běhat.
No my jsme chtěli něco zajímavého, co nikdo jiný nemá, protože no. Talk show, kde se sedí na sedačce, je strašně moc, pardon. A tak jsme prostě chtěli něco. Moc jich je to samozřejmě. Ale chápeš, ty jsi jako tady moderátor, který to utáhne. My jsme si říkali, že potřebujeme něco, čím to bude zvláštní, ne no. Těma moderátorkama nebo moderátorama, tak jsme tomu ještě dali tu formu. A hlavně tím, že ti tam přijdou lidi, který neznáš v tom běžeckém outfitu, že ti přijde prostě pan Paroubek, který má na sobě Svetr se slámou. Třeba. Se slámou jako a střískama. A nebo nečekáš. Pan Topolánek. A nebo, no, a to byla další věc, že my jsme čekali na pana Topolánka kousek vlastně od Kramářovy vily a furt jsme ho vyhlíželi, jako odkud no. Přijde. A teď říkáš, kde je, a Teres najednou říká, tyjo, tady nikde není prostě tamhle jenom nějaký údržbář. Tam byl pán, který jako vypadal, jak kdyby patřil do pražských služeb, protože měl takovej outfit, který vypadal, že je to ta uniforma a stál u nějakého odpadkového koše. Akorát to bylo modrý, tak jsme ještě mysleli, že změnili úbor, že změnili barvy, protože to bylo celý modrý, takový jak šmoula. No a byl to on. Pardon, a vy dvě běháte? Já ano. Jako mimo natáčení vás to jako baví? Ano, já, vlastně tak to vzniklo, no, já jsem běžec a... Myslím, že to je výmluvná odpověď. Já ne, no já to fakt nemám ráda. Že jo, že to je hnusné. Máte partnery nebo nutíte běhat i partnery? Je. Yeah. Ne. No ty ne, evidentně, to je jasný? Já nenutím nikoho běhat. No mě jste nutili skoro. Já to, ne, no já to doporučuji jenom, ale nenutím. Nenutím, chápu. Bára i doporučí třeba, aby se zoblíknul, nebo svlíknul, nebo... To je jako různý, víš co? Vůbec to není vždycky jako, uklid to, ale já ti doporučuji, abys to uklidil. A opovaž se neposlechnout. Tak nějak, no. Jako když někdo chce naučit běhat, tak mu dám lekci jako začátečníkovi, to jo. Ale jinak nejsem úplně jako nadšená, když jde se mnou někdo běhat. To je chvíle, kdy jsem sama se sebou. Jako běžím, dávám třeba pozor na auta, když jsem někde. No i když taky vždycky ne, ale... Když začínám cítit dvojné tyčinky, no pojď dál, pojď dál. No, v podstatě jo, jako... Trošku zenově to dáme, no. No, kdybych nepotřebovala mít ty ruce jako volný pro případ, že zakopnu a spadnu, což já dělávám, tak ne při tom běhání, ale prostě rozbiju si hubu každou chvíli, tak bych ty tyčinky klidně, no. Vlastně jako. Tak já to vnímám. A je to chvíle jako jenom pro mě. A... Chápu. No ne, já vlastně o vás vím, že... Si tak jako máte rádi tu magii trošku? My to tak jako bereme, to tak že máme. Ten život je ještě o něčem jiným, než jenom o těch faktech a o té realitě. A to vypadá jak něco... jako takhle? Jako, vy něco vyvěštíte třeba z tenisáku nebo tak? Jako, nebo... To ne, ale my jako ne. Hodně s Bárou asi víme třeba... A třeba se ti pojám do očí a teďko... A teď vík je děs, to jasně, když vás tady ne, sleduju, ale... Teď si říká, ježiš, to jsou kraviny tohle. Ale no ne, ale slyšel jsem to o vás, jako že ty předpovídáš třeba, kdo bude těhotný? To já cítím občas. Cítíš ale to? Není, jako, není to o tom, že by někdo přišel a řekl, tak co? To ne, na někom to cítím a stalo se mi to s naší vlastně společnou známou, která měla malý dítě. Já jsem ji někde potkala, vypadala dobře, nic, jako žádný bříško, nic. A já jsem najednou na ní střela, říkám si, že zase těhotná. A ona, no děkuju ti pěkně. No, jako... Tak jsem jí vysvětlila, že tak jsem tak jako nemyslela vůbec. Ona ne, neblbni, jako stačí jedno. To. A volala mi třeba za 3 měsíce. Říká, hele, já jsem jako zase těhotná. Když jsi mi to říkala tenkrát, tak jsem byla ve 2 měsíce, já jsem to nevěděla. Že já cítím takový věc. Podle mě těhotnej nejseš. Ne, jo. Ty ne, no. Z tebe to vůbec nevyzařuje. Necítíš to? Nic. No, jako, a ty jsi říkala nějak, jako, že umíš věštit? Jako občas se mi i stane, že necítím vůbec nic. To je blbý. Já jsem se tak navonil přitom, no ale... No, ne, myslel jsem, že takovýhle věci, to že nějak hodně děláte, to jsem o vás slyšel. No, my si děláme. V tom tak jako jedeme, protože nás ten život asi jako v té realitě úplně nebaví. Jo. Tak, jak je. Takže my vždycky jako jdeme ještě za a zkoušíme, co to dá, ty věci, které jsou ještě mimo ten tak. Život. Třeba i v minulých životech. Ano, ano, ano. Tam jsme byli hodně. Byli jste hodně minulé. Čím jste byli? Pamatuju si ten první 934 rok to byl. Vypadá dobře. Počkej, 934 to je nějak jako těsně předtím, než zabili svatýho Václava, ne? Já jsem byla v Alpách historii. Tenkrát. Co jsi byla? V Alpách. Alpách. Byla jsem kluk, bylo mi 13, začínal. No, no, no. Má lyžovačka, ale 935. No ne, jsem tam jako zemřela jako stará, takže jsem dala i v létě, i v zimě. Jako mnoho let jsem tam prožila v jedné alpské vesnici. A jinak ty rozhovory, co děláme v tom Kyláku, jsou vlastně jako reální. Jo, jo, jo. Tam tohle to neprobíráme. Tam je to no. Jako dost usazený. No, ne, počkej, no. Ty mi dá taky řekni, tak nahoď mi, co jsi ty byla, kde ty jsi... V jakém životě no. Jsem... Já třeba vím, tady že nemám jsem... lidi, co mají za sebou 15 životů. Já tady mám obyčejný smrtelníky většinou. Aha. Kteří se někdy narodí a čekají, že někdy umřou. Někteří to ani nečekají. Já jsem třeba byla jsem třeba v Peru a tam jsme si házeli kamenama. Jako takyma velkýma balvanama. No, jsme po sobě. No. A já ještě, když vyberu z těch životů, tak jednou jsem byla děvka v Londýně.
Jo, v minulým. Ano, v minulým. V předminulým. Jako. Předminulým, a? To bychom mohli rozebrat. Takhle, já jsem jako utíkala z nějakého zajetí, od nějakého pasáka. Takže to nějaký nedávno, to nebylo nějaké jako 15. století nebo tak? To bylo taková doba Jacka Rozparovače zhruba. Hm? A zabili tě, víš? Nezabili mě, ne. Ale vím, že jsem měla potrhané oblečení na sobě a našla jsem takový stavení. Bylo to fakt takový Anglie stará. Když potemnělý to bylo, krysy tam běhaly. No. A běhla jsem do nějaký hospody plný chlapů v tom roztrhaném oblečení špinavým. Mm-hmm. A byla tam skvělá hospodská. A s tou jsme se skamarádili. Počkej, a ty chlapi co? To ty koukali jenom. Jak se kamarádíš s hospodskou ve otraných šatech? S tou jsme se skamarádili, s tou jsme pak jako rozjeli moje podnikání a byli jsme velký kámošky, jí pomáhala, ona opustila manžela kvůli mě. Z hospody jste udělali bordel, bylo to strašně krásný. Ne, ona měla fakt takovýho idiota. Ne, ty zabíháš do podrobností v těch životech, to já jsem nikdy takhle jako... No, já jsem zaběhla, hodně jsem zabrusila. Nebo to nevidíš většinou, víš, takhle u ty ženy, co tě vede, to nevidíš. Ale Dára to potom si doma sedne, otevře si lahvinku a dojíždí to jako... Domejší si říká, to byl hezký život, ne. Ten se mi líbil. Já už nebudu zabrušovat, já to sepisuju všechno. To jsem slyšel, že chystáte každá z vás knížku. No a to bude právě o běhání nebo o tom, jak jsi byla v Anglii kdysi? Podle toho, co vyjde a co se bude líp prodávat. Jo, vy si uděláte marketingový průzkum, jestli lidi chtějí oběhání nebo... No to nebo... děláme tady teďkom právě, proto tady Bára celou dobu to vypráví, aby věděla, jestli to... Ježíš, no tak to pojďme nějak ale dělat oficiálně, tak já nevím, chcete číst oběhání nebo o bordelu v Anglii. To jste nějak tady udělat hlasování, máš to? Hele, já takhle ti to řeknu. My, když řekneme kilák, tak ve většině případů nám řeknou, jo, to je ta běhací talk show, vy jste tam měli tu pornoherečku. A tím pádem víme, že se na to někdo kouká, protože jsme tam jednou měli Lady D a podle toho to všichni vědí. Takže já vím, která ta knížka se bude líp kupovat. Takže to bude o kurtizáně, která běhá. Napadá mě kurtizány z 25. Avenue, ale to už tady bylo. Ona ve skutečnosti to bude jako můj příběh a tyhlety... No, teď jo. Tyhlety... A jako myslím z toho minulého života, tak to jako myslím. To ale jsem to rád, bude... že jsem to neřekl já takhle na závěr. To bude naprosto reálný můj příběh, který se mi stal a který prostě hezký. A tyhlety minulý životy tam budou vložený do toho. Má to nějaký pracovní název, abychom to v knihku bez svýho lépe našli? Nemá zatím, ne. Nemá. Uběhaná běhna. Bára Hlaváčková, Tereza Tobiášová. Thank you.